Who's your mate? Oh, that's Tex. He's having a very bad day. That true, Tex? Oh no, everything's just going peachy. Well, things. Takže ahoj. Vítejte u Let's Play Full Motion Video Adventury Tesla Effect. Tenhle titul uspěl v Kickstarterové kampani a v roce 2014 se dočkal i realizace. V žánru ale ani příběhově se nejedná o žádnou novinku. Celá série dobrodružství Texe Marfio, což je hlavní protagonista hry, má v tuhle chvíli už 6 dílů. Přičemž od nejstaršího už uplynulo 26 let. Musím teďko upozornit, že budou padat spoilery, takže pokud si někdo chcete z vás zahrát předchozí díly, tak by bylo dobré, abyste se celkově tomuhle Let's Play úplně vyhnuli, nejenom prologu, ale i všech dalších videí, které budou následovat při hraní Tesla Effectu. Hra je vyrobená technologií Full Motion Video, takže živí herci a částečně scény v renderované počítačové grafice. Tímhle stylem se v 90. letech minulého století definoval žánr interaktivního filmu. Nutno teda podotknout, že hodně her se nechávalo unést spíš technologickýma možnostma videa a zvuků a na samostatnou hru a hratelnost už jako pak moc nezbylo. V podstatě se tyto hry velmi podobaly dnešním titulům, jako například jsou věci od Telltale Games, což nebylo v té době vůbec přijatelné. Hráči byli zvyklí hru opravdu hrát a nejenom místy klikat na různé volby a ovlivňovat, jakou dějovou linii vám vlastně jako ta hra prostřednictvím filmu dál nabídne. Takže takovýhle her vzniklo v 90. letech víc a byly označený fakt jako za docela odpad. Ale třeba by dneska zažili novou renesanci, kdo ví. Naštěstí série s Texem Marfim do toho trashe nespadla. A Aces Software, kteří stáli za vznikem všech předchozích dílů, tedy výjima Tesla Effectu, ukázali, jak se má takový interaktivní film dělat a že se hra opravdu hraje. Firma Aces Software po vydání 5. dílu přestala existovat a na dlouhých 16 let se kolem téhle značky nedělo nic. Naštěstí se ale dokázali dát dohromady lidi, kteří stáli za celou tou sérií v 90. letech a pod hlavičkou Big Finish Games nám v podstatě v loňském roce přináší konečně snad i rozuzlení příběhu. Příběh se odehrává v San Francisku. Po konfliktu válečným hra ho označuje směle jako třetí světová válka, že proběhla. A ten se samozřejmě neobešel bez použití asi i jaderných a i jiných všelijakých dalších nepříliš humánních zbraní. Takže podle toho ta země i tak trochu vypadá. Příběh je zasazený do 40. až 50. let 21. století. Svět není zničený úplně, ale je jiný, než byl předtím. Úroveň radiace je stále na mnoha místech vysoká a lidi jsou samozřejmě tím dost poznamenaný. Společnost je v podstatě rozdělená na lidi, kteří zůstali bez následků tadyhle ty věci, což byly označovaný vlastně jako normové, takže normální lidi. A některý z nich jsou dokonce i vůči působení těchto vlivů nějakým způsobem imunní. No a pak druhá skupina lidí, na který byly rozdělený, byly lidi, kteří takový štěstí neměli a jsou všelijak znetvořený, zmutovaní nebo se rodí s genetickýma vadama. Tyhle jsou pak odsunutý na okraj společnosti, těžko schánějí práci a žijou ve většinou na nepříliš vábných předměstích. Takže po válce v podstatě San Francisco je rozdělený na nové a staré San Francisco s tím, že staré San Francisco je v podstatě, jsou takový ty zbytky toho města, tak jak vypadalo ještě předtím, než vlastně vypukla ta válka. Náš hrdina Tex je ten šťastnější, teda norm bez následků a dokonce je i imunní vůči tomu, co teďko na zemi, nebo jak to tam na zemi vypadá. Takže je tak trochu klikař v tomhletom. Aces Software si už od prvního dílu série zakládali na digitálním zpracování a už v době vzniku prvního dílu, což bylo v roce 1989, hru naprogramovali v režimu VGA, což byl v době vysoký nadstandard. Vzpomeňme, na čem jsme si hráli v té době hry my. Byly to v hojný míře 8-bity a hry jako International Karate a podobně. Spousta z nás nehrála ještě hry vůbec na ničem. Takže tak. A hra se dokonce dočkala i portu na Commodore 64 a na Atari ST. Týkalo se to hlavně evropského trhu. Já jsem teda ani jednu z těch verzí hry neviděl. Mně se týká až PC verze, která byla jako první, se kterou jsem přišel v té době do styku.
PC verze téhle hry už tehdy donutila PC speaker, teda bez nutnosti využití zvukové karty, vydávat digitalizovanou hudbu, zvuky a dokonce i dialogy. Už od prvního dílu propůjčuje svoji vizuální a později i verbální podobu Texovi chlapík jménem Chris Jones, což je jeden z vývojářů a později i produkční firmy Aces Software. Chris je totální neherec a tím postavu dokreslil přesně do rozměrů, jaký ta hra vyžadovala. A je dneska asi úplně nemyslitelný, já si neumím představit, že by byl text zahraný nějak jinak, kýmkoliv jiným. Jakýkoliv profesionální herec by podal pro proporce tohohle detektiva, který jsou nutný pro tuhle hru, asi toporný a možná až i jako úplně špatný výkon. Na traileru, který běží pode mnou, je vidět, že se nám spoustu známých postaviček z předchozích dílů vrátilo, což je super. My si k něm potom budeme v průběhu hry, v průběhu toho ostrýho let's play ještě jakoby říkat, co jsou zač, kde se vzali, proč tam jsou, aby jste tak jako získali ještě tak trochu background o těch jednotlivých postavách. Hra Tesla Effect, která přichází teda jako v roce 2014 za náma s pokračováním, tak i ta se nemusí stydět za svý zpracování. Opět je vidět, že i když to nejsou Aces, ale teďko Big Finish Games, tak se snažili ty videosekvence udělat tak, aby byly prostě na dnešní dobu. Takže všechny full motion videosekvence nejenže poběží full screen, což už je úplně samozřejmý, ale jsou dokonce v 2K rozlišení. Takže po téhle stránce si myslím, že hra nás absolutně nenechá propadnout někam do nostalgie i třeba nějakým horším technickým zpracováním. Herní interface uvidíme, jak se změnil, jestli se změnil nějak výrazně oproti těm předchozím, protože Aces potom už nějak jako do funkčních věcí své hry extra nezasahovalo, což já považuji za hodně dobrý. A tak by to mělo být možná i dneska při výrobě některých her. Vidíme, že Tex Murphy už má nějaký ten šram na těle a na obličeji od dob prvního dílu, nebo i těch předchozích, přece jenom 26 let je znát. Ale já jsem přesvědčený, že mu to na charizmatu a na tom, jakou vždycky stvárňoval postavu v té hře, takže mu to nijak neubyde. A předvede nám opět prostě takového toho Texa Murphyho, který ho známe a na kterého jsme zvyklí. Takže Tesla Effect. Pojďme se teda teďko přesunout do roku 1989, kdy vyšel na 3,5 palcových disketách první díl s názvem Mean Streets. Tex se pod křídly chlapíka, který ho známe ze hry jako postavu pojmenovanou Colonel, prakticky naučil zásady být dobrým detektivem, naučil se, jak prostě fungovat jako detektiv a veškerý tadyhle z té nímrodní a detektivní práci. Tyhle dva se ale pak jednoho dne neshodnou a Tex se tedy vydává na dráhu soukromého detektiva, takže PI. Ale jako stále tihle dva zůstávají přátelé i přesto, že když se spolu potkávají a tak si neodpouští různý sarkastický poznámky jeden na druhýho a občas si i nalejou oleje do neúplně zahojených ran. Ale jako přátelé zůstávají. Tex je víceméně samostatný a protože je plný ambicí a občas se po hlavě vrhá do průšvihu ve snaze být dobrý detektiv, tak se mu to kolikrát i nevyplatí, ale zároveň má šanci dostat nějaký případ, takže jednoho dne vchází k němu do kanceláře krásná žena jménem Sylvia Linsky a požádá Texe o vyřešení záhadné smrti jejího otce, který byl uznávaným profesorem univerzity. Policie je jeho případ vcelku rychle uzavřela jako sebevraždu skokem z Golden Gate mostu. Sylvia má ale podezření, že takhle to přesně nebylo a že její otec pracoval na nějakým tajným projektu, který nechtěl sdělit ani jí a má i nějaký indicie pro Texe, který ukazují, že tak jasný, jako je oficiální policejní verze, to asi není.
Tak Sylvie nedokáže odolat a do případu se pouští, pochopitelně i v zápětí porušuje jedno ze základních pravidel PI, nikdy se nezaplést s klientem. Sylvie krásně a kouzlu podléhá a dokonce se stanou i manželé, takže případ se skutečně nebezpečně rozjede a tak se čeká na jedno překvapení a hodně horký chvilky. V roce 1991 vychází druhý díl s naším hrdinou v hlavní roli s názvem Martian Memorandum. Tady nacházíme Texe jako detektiva, který to má s životem nahoru a dolů. Případy nějak kariérně Texe neposouvají. Jednoho dne ale zavolá velmi vlivný muž jménem Marshall Alexander, zakladatel společnosti Terraform Corporation. Jeho dcera zmizela a Tex jí má najít. Opět se rozehrává z banálního případu celkem rozsáhlá kauza, která vede i k samotnému otci Alexis a dokonce až na rudou planetu, takže na Mars, která se pod vedením právě společnosti Marshalla Alexandra podrobuje kolonizaci. A tam asi ne úplně všechno bylo v pořádku, ale víc snad z toho děje ani moc jako napovídat nebudeme. Samozřejmě Tex i tímhle s tím případem víceméně úspěšně projde. V tomhle díle se i setkáváme se šéfem San Francisco Police Departmentem, tedy oddělením, Mackem Maldenem, který ho musí Tex ve svém pátrání, co se týče informací, tak nějak jako různě využívat a přesvědčit, že právě jemu má informace nějakým způsobem dát a tak nějak se i spolu dohodnout, co kdo z toho vlastně bude mít. Jak už to ale bývá, po vyřešení případu a několik záhad sklízí kredity za Texovu odvedenou práci hlavně právě Mac. Tady už Aces Software jedou v technologiích a v technologických možnostech zase o kus dál a objevují se už i první krátký digitalizovaný sekvence a hra opět vycházela zatím na 3,5 palcových disketách a opět nutila PC speaker dělat všelijaký zvuky a ždímali prostě z počítačů opravdu maximum. Vidíte z předložených obrázků, že na hru se v té době velice slušně koukalo, docela dobře se i hrála. Ono možná taková ještě malá třešinka na dortu. Aces Software totiž před prvním dílem Mean Streets měli původně v plánu vyrobit hru, která bude jakýsi simulátor jakéhosi futuristického lítátka. A ten chtěli opepřit nějakým příběhem. Takže Mean Streets vlastně vznikl takovým klonem, že původně se mělo jednat o příběhový simulátor a nakonec jim to celý sklouzlo do tak trochu víc adventurního hábitu o detektivovi, který prostě řeší případ a to lítání se tam stalo tak jako okrajový. Nicméně opravdu si v tomhle tom dílu s tím speedrem zalítáte, což speedry jsou dopravní prostředky toho té doby San Francisca, to znamená, už nejsou auta, nejezdí po silnici, ale lidi mají speedry a v podstatě se pohybují mezi jednotlivými destinacemi vzduchem. A právě u tohle druhého dílu už si řekli konec experimentům. Podoba první hry jasně ukázala, že asi bychom se měli udat tím adventurním směrem, takže vlastně v Martian Memorandum, což je tenhle ten druhý díl, na jehož obrázky se teď díváme, tak ten už byl opravdu klasickou point and click adventurou, tak jak je známe, tak jak jsme je znali. A Aces už jakoby s ničím neexperimentoval a spíš jako nechal rozehrávat ten příběh a nechal ho v podstatě plynout nějakým způsobem dál. Mně se podařilo sehnat trailer z roku 1991 na tuhletu hru a pojďte se společně se mnou podívat, jak to už na tu dobu jako dobře vypadalo a co vlastně, nebo jak, když jste si vložili diskety do mechaniky, nainstalovali hru, čím vás ta hra byla schopná omráčit, protože na tu dobu to byl opravdu wow efekt v době, kdy prostě VGA grafika byla vrcholem všeho a to ještě vůbec ne na všech počítačích, které byly v domácnostech dostupné. $10 million people in the city of San Francisco. All of them with something to hide.
finale, darn it! We've got a new case and you won't believe who it involved! Upozorňuji, že všechno, co slyšíte, tak nebylo dílem zvukové karty, ale opravdu se to linulo ze speakerů v počítači, což bylo hodně super. Good evening, Mr. Murphy. My daughter is missing. She may have been abducted. Připomínám, že všechny předchozí díly Texa Murphyho až do zmíněného, který bude součástí našeho Let's Playe, jsou k mání na goodoldgames.com, tedy GOG.com, za hodně rozumný peníze a já doporučuji, kdo prostě chcete si tyhle ty hry zahrát, tak neprohloupíte. Jsou to opravdu adventurní skvostíky. Poskočíme dál. Velký zlom v celkovém vzhledu a pojetí hry nastává v roce 1994, kdy technologie už pokročily tak, že výkon PC už je dostatečně silný na to, aby se ve hře objevily full motion video sekvence ve vyšším rozlišení a už s náležitou parádou. Takže toho náležitě AC Software využívají a s nástupem i 16-bitových zvukových karet a CD-ROM Mechanic vydávají hru ve velkolepém pojetí rovnou na 4 CD-ROM plackách, což je na tu dobu vcelku nevídaný. Takže další a třetí díl, který byl opravdu zlomovej, se jmenuje Under a Killing Moon, tedy Pod smrtícím měsícem. Hra dostala nový interface, trochu jinak se hraje a hráč dostal volnější pohyb po herním světě pomocí 3D pohybu a celý to vypadalo fantasticky a bylo to hodně nadčasový. Příběh se mezi tím posunul tak, že Tex se Sylvie, tedy Sylvie Alinská z prvního případu, o který jsme mluvili, se rozchází a útočiště svý kanceláře nalézá v nevábný čtvrti předměstí starý San Francisco, takže ve starém San Francisco, přesně tam, kde se normové moc nepohybujou. Takže Texovými sousedy se stávají různý postavičky na Chandler's Avenue, se kterými se celkem zžil a vyhovuje mu, že je takhle v ústraní. Udělal se mezi nimi i spoustu přátel. Otázka je, jak moc věrných, ale vypadá to tam celkem harmonicky, to jejich souznění mezi sebou. Jeho detektivní úspěchy jsou téměř minulostí a tak má v celku hluboko do kapsy a dluží kde komu a ve svém okolí, včetně nájmu za svůj apartmán, který má pronajatý v hotelu Ritz, což je další budova s zapomenutou slávou a dnes je již v celku neudržovaným místem, kde je podle toho i nájem levnej. Tak se ke své profesi PI tedy stává i tanečním instruktorem, aby alespoň nějaký peníze vydělal, takže celkem humorná představa. Přes ulici pod jeho oknama vlastní trafiku s tiskovinama i krásná Chelsea. Ta se pomalu stává pro tak se osudovou ženou a tak se všemozným způsobem svým vlastním samozřejmě snaží Chelsea nějak získat.
Takže krom toho, že text pochopitelně potřebuje jakoukoliv práci a vyvádí jako taneční instruktor, tak se i snaží v podstatě Chelsea zbalit a udělat na ní nějaký dojem, což samozřejmě bez těch peněz zase až tak úplně nejde a jeho zájmu je docela rychle poplatit i dluhy ve svém širokém okolí, aby tak jako s lidma líp vycházel. Tex potřebuje teda jakoukoliv práci a když se dozvídá, že Rukova zastavárna naproti přes ulici je vykradená, tak se případu ujímá a dokonce ho i celkem rychle vyřeší. Tím se teda jakoby jeho pověst malinko napraví a v následku toho, nejenom, že je schopný poplatit trošku pár dluhů, tak už je i takovej, připadá si trošku atraktivnější k Chelsea a znova se teda jako pokouší i nějakým způsobem zbalit. Rovnou říkám, že u Chelsea i má šanci. Chelsea ho vyloženě neposlala k ledu a prostě něco tam mezi nima jako tak jako zajiskří a nějakým způsobem se to rozehrává a je to jako hrozně humorný to sledovat. Jednoho dne ale zavolá záhadná klientka, která už teda jako šustí hodně peněz má a za tučnou odměnu, tak se najímá, aby nalezl její ztracenou vzácnou sošku. To ještě Tex vůbec netuší, jako co se bude dál dít. Věci se pořádně zkomplikujou a Tex se najednou ocitá v pozici toho, kdo bude muset nakonec odvrátit až velkou hrozbu, která není jenom jeho, ale i celým, která nehrozí jenom jemu, ale i celému lidstvu. Když zjistí, že jistý nájemný kult připravuje na základně na odvrácený straně měsíce plán, jak vyhladit soudobí lidstvo na planetě a začít tam úplně novej čistý život. Takže opravdu z malicherného případu se stává docela velká věc. Pojďte se teďko se mnou podívat, jak vypadal v roce 94 trailer. For thousands of years, an unspeakable evil has waited in the shadows. Now, in the dark days of the 21st century, the waiting period is nearly complete. Soon, the incubus of evil will lash out, and the fate of mankind will hang in the balance. Meanwhile, Tex Murphy, the hero of Mean Streets and Martian Memoranda, aimlessly wanders above the streets of San Francisco in his speeder. Out of work and broke, Tex searches for a change to the string of bad luck that continually haunts him. But his path leads him back to a shabby office in a rundown part of town. When the forces of evil collide with the only man clumsy enough to stumble into their way, they'll never believe what a pain he can be. To survive, Tex will have to dig deep into his vast repertoire of finely honed PI skills. Cat-like reflexes. No! Suave ladies' man. I guess I made a bad first impression. I completely forgot to tell you that I'm a gourmet chef and a licensed massage therapist. Oh, God. Call me sweetheart again and I'll tear your throat out. Tough and resourceful. Grace and style. Oh! Respected by his peers. Oh no, not Murphy. Because apparently you never learned the first rule of a PI. And never, ever betray a friend. Cool under pressure. Please don't kill me. Please, I'll do anything, but don't kill me! With dazzling graphics and over 3.5 hours of video sequences, Under a Killing Moon creates an unbelievably rich environment to explore and enjoy. Look, prophecies aren't my job description, okay? I'm just a humble PI trying to save the world as we know it.
Don't fail me, Tex. I'll figure out you'll learn something. I'm in trouble. Woo-hoo! So settle down in front of your monitor and get ready for a joyride that's part comedy, part thriller, and 100% drop-dead great entertainment. Then you can do what you want with Murphy. Under a killing moon. Coming to a software outlet. Tak, a my se dostáváme do roku 1996. A s ním přichází podle mého názoru nejlepší dobrodružství Texe v celé sérii v díle nazvaném The Pandora Directive. Hraje proti tomu, proti předchozímu dílu, je ještě obsáhlejší, má 6 CD-romů a vizuál hlavně full motion videosekvencí se zase posunul dle daných možností na maximum. V videosekvencích už zní filmová hudba nahraná orchestrem a už se ve hře objevují i známí seriáloví herci 90. let. Herní mechanismy i engine Aces od předchozího dílu příliš nezměnil, což bylo jen ku prospěchu, protože nebylo v podstatě co měnit a výborně to fungovalo. Tex i v tomhle díle usiluje stále o to získat si naplno srdce Chelsea, u který mimochodem, jak už jsme říkali, není bez šancí, ale bohužel Tex v tomhle snažení klopítá způsobem svým vlastním i v tomhle díle a je to celkem zábava pozorovat. Věci ale půjdou i vážným směrem, protože ve chvíli, kdy se Tex potká se svým potenciálně novým klientem Gordonem Fitzpatrickem, který záhy Texe najímá, aby našel jeho dávného přítele vědce Thomase Malloye, se dá do pohybu opravdu velkolepý příběh. Tex vlastně velmi rychle zjišťuje, že není sám, kdo Malloye hledá. A všechno se začíná točit kolem velký vládní konspirace s přistáním UFO u Roosevelu, kolem majských kultur a mimozemských civilizací obecně. Nic není teda tak, jak se na první pohled zdá. A v podstatě už to bude i tak trochu o tom, že možná nejsme celý tisíciletí na Zemi úplně sami a jsou tady s námi i jiný bytosti, který nepochází z tohohle světa, ale víc asi nemá úplně cenu prozrazovat. Každopádně Texovi vstupují do života v průběhu vyšetřování i jiný ženy a tedy i vztahy se Texovi začínají v tomhle tom dílu trošku komplikovat. A je dobrý, že je dost na vás, co se bude v té hře dít, protože tahle hra si dovolila na svoji dobu dokonce 7 různých zakončení podle toho, jak se vlastně kde rozhodnete v klíčových momentech hry a i podle toho, jak celkově hru postupujete a chováte se. Takže dnešní hry si myslím, že by se mohly od tohohle dílu tak se učit, jak se má vyprávět opravdu velkolepý a epický příběh. Na jednom z optimálních konců se text nakonec s Chelsea dohromady dá, takže to je takovým výchozím bodem pro hru, která vlastně za tímhle dílem pak následovala. Teď se díváte v podstatě na obrázky, které vyšly jako promo k téhleté hře a vlastně ukazují, jakou technologií se hra natáčela. Ten rozpočet už jakoby dosahoval sice na dnešní dobu ne moc velkých peněz, ale na dobu tehdejších počítačových her už to bylo jako slušnej ranec. Sami tady vidíte Chrise Jonesa, představitele Texa Murphyho, který vlastně byl produkční téhleté hry a opravdu si stojím za tím, že nikdo jiný by prostě postavu detektiva Texa Murphyho nezahrál líp než právě Chris Jones. Chlapík, který se tam teďko připle do záběru a v podstatě celou tu scénu tam jaksi řídil, tak je Adrian Carr, který je scénárista a režisér a ten tuhle tu sérii pronásleduje už taky pěkně dlouho coby tvůrce a dokonce si i střihl pár zajímavých malých roliček vevnitř v podobě třeba různých grázlíků a tak. Nicméně trošku významnější roli, která se přeleje až do Tesla efektu, si zahrál v posledním díle, o kterém se budeme bavit za chvíli, respektive v poslední chvíli až do té doby, než vyšla Tesla efekt. A v Tesla efektu už tady uvidíme, jak se s tím autoři popasovali, jestli ho tam nechají herecky vyniknout trochu víc nebo ne. Jak jsem zmiňoval, hra vyšla na 6 CD-romech. Asi vás možná napadá otázka,
Jak to vlastně s tou hrou je, když je těch CDček tolik a vy se třeba pohybujete z jednoho místa na druhý a jste někde na hraně, kde musíte swapovat jedno CDčko s druhým nebo zpátky. Bylo to vymyšlené celkem chytře, že jste vlastně na mapě, když jste cestovali, viděli, který lokace se nacházejí na příslušném CD-romu, který zrovna používáte, takže abyste nemuseli nutně hrát, jak já jsem říkal, s oblibou diskotéku, s těma plackama, tak jste si vždycky projeli všechny lokace na daném CD a pak jste si ho teprve v mechanice swapli. Jo. Takže to bylo celkem chytře vymyšlený, mysleli i na tohle, aby se ze hry opravdu nestalo jenom nudný vyměňování CDček. Anti-hydrogen pods on board, and I've got to get this as far away from Earth as possible, before the explosion. Pods? Pods. Anti-hydrogen pods. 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 Shots. Just think that we should just leave it like that. Oh, thanks for the drink. Chelsea. Well, I've done it again. That wacky detective. Most guys like that. What's that? I said most guys like that. Like what? Pinched. Oh, yeah. Oh, sure. You might as well get pinched. I just don't like doing time. They're already here. They're here! They're coming! They're now! You're next! Přesuneme se pomalu dál. V roce 1998 přichází AC Software až doteď s posledním dobrodružstvím Texa Murphyho. A to na 5 CD-romech. A název nesl Tex Murphy Overseer. Tady už tvůrci filmové sekvence dohnali na tu dobu k dokonalosti. Natáčí se z velké části už celá scéna a filmy běží full screen, takže zážitek je to skutku filmovej. Příběh začíná tak, že Tex jde s Chelsea na rande do hotelu Golden Pagoda. Chelsea chce o Texovi vědět víc a co se týče jeho předchozího vztahu a Tex v tomhle díle vlastně teda vypráví o svém vztahu se Sylvie a tedy o prvním případu. Hrajeme tedy první hru Mean Streets v novém kabátě znovu. Kdo by chtěl naskočit do série Texa Murphyho nyní, tak asi nejlepším dílem proto bude, si myslím, Under Killing Moon. Potom co Tex Chelsea odvypráví svůj příběh, vychází spolu ven před hotel. A jak už jsem zmínil, Tex je místy celkem smulař a to se projeví i tady, takže Texův speeder je ukradený. V zápětí zastavuje před Texem a Chelsea taxík s celkem podezřele vyhlížejícím řidičem. To už je zmíněný Adrian Carr, kde si střihl už celkem podstatnou roličku pro pokračování příběhu. Texův nos velí, že by nastupovat neměli, ale Chelsea ho po chvíli přesvědčí a oba taxíkem odlítají. Po chvíli se řidič otáčí a míří zbraň na Chelsea a střílí. No a zrovna tak pak i na Texe. No a tady nás tvůrci nechali. Tady nechali našeho hrdinu, takže nikdo vlastně nevěděl, co se bude dít, jak to bude. Je Chelsea mrtvá, je Tex mrtvý, nevíme, protože tohle byl závěr hry v roce 1998 a do té doby až teď do Tesly efektu jsme v podstatě nevěděli. Takže já jsem rád, že Tex je zpátky a jsem velmi zvědavý na to, jaký rozuzlení nám teda přinese Tesla efekt ohledně té situace v taxíku a hlavně, co nám přinese i za nový příběh. Takže já jsem rád, že jste vydrželi se koukat na prolog, který si myslím, že byl takovej trošku důležitý k tomu, aby jsme se mohli s vervou pustit do posledního dobrodružství, zatím posledního dobrodružství Texa Murphyho. A byly nám tak nějak jako jasný veškeré souvislosti. Takže uvidíme se u už ostrýho let's playe, který spolu rozehrajem a já doufám, že poslední díl Texa Murphyho nijak nebude zaostávat za kvalitou dílu předchozích a určitě si neořízne ostudu už jenom proto, že si ho zaplatili fanoušci na Kickstarteru a tudíž očekávají
to, co už znají, a myslím si, že zrovna Chris Jones je chlapík, který jim to rozhodně dodá. Takže díky za koukání a sejdeme se u ostrýho let's playe Tesla efektu.